Ahoj, Broňa, Skyrim. Minulý díl neskončil nějak, celý se to nějak... To video rozbilo. Takže ono skončilo ve chvíli, kdy jsem vyšel z muzea, protože muzeem jsem procházel ze Sydney. Celý se mi to nějak po tomto video pokazilo. Se nepodařilo skonvertovat, takže to teď bude trochu ustřihlý, ale já vám vysvětlím, co jsem dělal. V posledním videu mě napadly, zdrhl jsem. Zdrhl jsem tak rychle, jak ten šlo. A jak jsem říkal, nemám nejmenší šanci bojovat proti Forsvornu. Takže prostě utek jsem pryč z toho boje a nechám prostě... A ty to tam vyřídí stráže s ním. Takže jenom jsem tu první od sebe dostal, co nejrychleji to šlo. Prostě jsem vydrhl. Tonár je tady. Mimochodem, jaký mám teď zranění s lukem 25. Pěkně. A Forsvorni teď vlastně zdrhnou pryč. Z města. S Tonerem se teď nedá mluvit. A vystrašený. Oh well. Must have run off. My eyes inside Sidna mind tell me that Madinoc is dead. You've done a great service to the Silver Blood family. I've had the Jarl officially pardon you and take care of a few other loose ends. Yes, you're innocent as anyone can be in this city. I guess we also owe you something for locking you up. Here, the family's ring, and everything the guards confiscated from you. Now, if you'll excuse me, I have a mine that needs new workers to fill. Takže mám i ten prsten. Weapons and armor can be improved 15% better. A já se omlouvám, že to bylo trochu zmatený a ještě se takhle pokazilo tím videem. Ale tudy vede cesta, to znamená nejdřív se přidat Madanochovi, počkat, než dostanete výzbroj The Armor of the All Gods. Počkat, než dostanete výzbroj a potom zabít Madanocha ještě vevnitř, pokud by vám utek ven, říkám, pak už je jedno, jestli ho zabijete. A podstatný, abyste ho zabili vevnitř. A pak buď budete dost silný, abyste s Forsvornama bojovali, nebo tak jako já, prostě pokud možno střelte, kdo vám stojí v cestě a zdrhejte. U Forsvornu je problém, že se léčí sami, takže taky. Já už nemám barter. Aperol. Koukám, co tady můžu zahodit.
Takže mám alchymii, mám kovářství, lukostřelba se nedá, jak už jsem říkal, získat nějak jinak než šesím, že ji prostě náhodou najdete, myslím odkouzletelná. Lukostřelba se prostě nedá získat jiným způsobem, než že ji prostě jednoduše buď najdete, nebo si ji koupíte. A soul trap, lapání duší, jsem řešil v minule, takže... Tentokrát pro něj nepůjdu, prostě ho koupím. Já nemám fire damage, což mě docela mrzí, tak já se podívám, jestli ještě někde neseženu nějaký fire damage. A proč fire damage? No, protože můžu... Já vlastně ještě nemám alchemina. 30, potřeba ještě jeden perk. Protože... Budu moc potom posílit to ohnivý kouzlo. Frost Enchanter je až daleko, už bych těch perků potřeboval dost. A udělal bych takový první menší makeover, vlastně jenom luky na lapání duší a ohnivej luk. Weapons. Na kolikátý jsem vlastně úrovně? Na 12. Dobře. Barter, persuasion. Enchanting 35, smithing 45. Enchanting 38. Being old is not so bad. Time keeps me fed. My working days are done. Seems there's... Take a look. Máš něco, co by mě zajímalo? Frost. Frost mě nezajímá. Apparel. Na nějaký pěkný. Prodat. Magicka damage. Pickaxe, shift, steel arrow. To nechci. A nejde to odkouzet. Tohle nic z toho nejde odkouzet. Se podívám, jestli něco můžu prodat. Radiant Trailmant. Ty nemáš nic. No, tady je nějaká alchymie, ale to už mám. Máš třeba nějaký Necklace of Archery. Ha, smithing. Wow, to toho má dost. Smithing už mám. Nemá. Už něco prodat můžu. A tohle ti samozřejmě neprodám. Finally. Kolikátý je vůbec? 12. Hardfire. Jop. Takže tenhle díl bude jenom business. Jenom business. Me, I call them treasures.
boots of the old gods. For thou, gauntlet samozřejmě ne. Come back to bits and pieces anytime. Se podívám, jestli už se obnovila. Ještě ne. Tady nebudu drážit ani. Zastavím se v Markartu. Nečítej, nečítej. Kolik je hodin? 6 odpoledne. The game bude podle mě. Come on in. The Silverblood Inn has plenty of strong drink and clean rooms. There's no shipments coming in, so I nothing. The game nikde. Snad ho nezabili. You escaped Sid the Mine with Vodanok? Everyone in the Warrens has been... My favorite drink! Finally! Now get lost. Barter, barter, barter. Persuasion. Bring more gold next time. Blades, helmets. Pretty much anything to suit your needs. Nic zajímavého. Nic zajímavého. Ne, ne. Ne. Já už to samozřejmě nebudu používat. Já už nebudu používat ty Shrouded Gloves. Já bych je mohl prodat, já je k ničemu nepotřebuju. Ale já prostě nerad. Nerad prodávám takhle zbroj, kterou vyfasuju. Sice jsem prodal tu Force Warní, ale to... Já mám prostě takový vřelejší vztah k... k těm ostatním. Force Warní opravdu nemám rád. Jsou mi vysloveně nesympatiční. Takže tím máme. Ale jim už je mrtvý. Thank you again for resolving my problem. Takže co dál? Dál budu spustit draky, což znamená udělat Big Falls Barrow. Be careful. Udělat Big Falls Barrow a pak jít zabít. Pak jít zabít. The hag's cure is here for her discreet needs. Když na přezbrojení asi... Vidím z cesty. Já na přezbrojení... To přezbrojení, který má v plánu, budu potřebovat ještě trochu... Batelo, pleteš se mi. Já na to přezbrojení budu potřebovat ještě trochu Moonstone, ještě trochu Adolárový rudy. No, tak já si skočím. Já si skočím ještě na suroviny, na suroviny kolem White Runu. Hey, so you're interested in my potions and ingredients?
A ona má dva. Wow. Now you let me know if you need a cure. Takže proběhnu ještě suroviny kolem Majdranu. Doběhnu si až k... Když to by se vás hodilo, nějaký Chinestone. Já si to budu muset ještě rozmyslet. Když bych se zastavil jenom vlastně... Když bych se zastavil jenom vlastně nad... Can't believe my... Oh, a bit of this and a bit of that. Weapons, ne. Apparel, ne. Potion, ne. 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 Come back whenever you... Bateli jsem to vybral. Teď se zastavím. Teď se zastavím doma. Udělám pár lektvel, mám co prodávat, protože jak říkám, teď jdu po nějakým soutrep, po nějaký soutrep zbraní a možná i po nějaký fire damage zbraní. To znamená, budu prodávat lektvary, což by mohlo znamenat, že se mi podaří vytáhnout alchymii. Mohl bych postoupit o jednu velkou úroveň, což by mě dalo další prk, který se mi vysvětně bude hodit. Jo. Všechno do sebe dobře zapadá. Já nemám otevřený svůj dokument s... Oh, you must mean my little adventure on the ship. It's got a pretty full stock of potions and alchemy. A woman's natural weapons, beauty, and the rest is a formality, though a rather rare. Takže v příštím díle, ještě jednou se omlouvám, že to bylo takový zmatený trochu, celý se to zamotalo, a v příštím díle budu pokračovat. Broňa se loučí a aspoň zasnou tentokrát, prosím. Palec nahoru. Zatím. Čau.